věřím v takovou nějakou energii, která tady je, taková tvořivá energie, bych ji nazval, která vlastně mi pomáhá vymýšlet různé nápady a ta mě provází ve všech směrech. Začátky byly určitě jako asi všech tvořivých bytostí, dětí, byly doma na těch zdech v našem domě. Tam jsem asi nejvíc takhle tvořil, ale začalo se to projevovat hlavně až na té základní škole, kdy jsem vlastně měl taky rád tu výtvarnou výchovu. A nejvíc asi až od těch 20 let, kdy se projevilo opravdu, že bych se tím chtěl i živit nebo nějakým způsobem pokračovat v té tvorbě do budoucna, aby to mělo i nějaký význam a smysl. Nastříká se obří bublina, pak to člověk vyřezává nožíkem na prošuto, obvykle. No a teď vlastně to budu separovat, aby vlastně ta pěna se počas nějak deformuje, takže to polepím první novinama, pak to polepím různě látkama. Neměl jsem žádnou uměleckou školu. Věděl jsem, že chci pořád něco tvořit a něco vytvářet, takže jsem stále něco vymýšlel a většinou to byly takové ty nelegální věci, jako jsou grafity a takové ty lumpárny, ale říkal jsem si, že to nemá smysl a pokud to nemůže být někde vystaveno, tak to nebude to mít smysl do budoucna takhle. Tady máme obraz znovuzrození, to bylo krátce po jednom mých rituálů, kdy jsem prožíval takové zvláštní pocity, ale bylo mi milejší to zobrazit nebo namalovat v té ženské podobě. Bylo zajímavé to, že třeba občas jsme šli na nějaké vagony staré nebo tak, tak se tam po nás nějaký průvodčí jako naběhl tam na nás, jo, nebo něco, ale určitě to bylo zrušující dělat něco, jako co se nemá, ale zároveň jsme viděli, že to bude pěkné. Sice tehda jsme neměli bůh ví jaké dovednosti a ty skilly ještě nebyly takové jak jsem se třeba vypracoval dnes nebo tak, tak furt je to zlepšovat. Já jsem byl vlastně takový samouk vždycky, že jsem si jako říkal, že úplně nepotřebuji mentora, tak jako staří mistři říkají, že všechno, co potřebujeme, nalezneme v sobě, tak já jsem takhle už z knížek se tak jako pídil potom, jakože no jo, mně stačí třeba i sledovat nějakého umělce, takže mě jako hodně pomohlo v průběhu času, když jsem začínal sledovat třeba pouliční umělce. Já jsem vlastně část svého života strávil v Amsterdamu, a můj první mistr byl až ve Španělsku, kdy mi bylo 23 let. A to bylo tak, že jsem tam strávil 3 dny. A potom už jsem vlastně jenom sledoval díky Googlu práci jiných umělců, kteří se natáčejí. A v podstatě mi stačilo zpracovávat to, jak to vytvářejí, abych si to převedl do té konečné podoby. Takže i třeba, když už jsem v nějakých 25 letech viděl nějakou výstavu z obrazy, tak už jsem dokázal určit, jak přesně to ten umělec vytvořil, jak to udělal, což je pro mě vlastně takový mentoring. Plastika z montážní pěny, a takhle může vypadat finální podoba, jak jsme viděli v jednom z předešlých snímků, tak tam je ještě nahrubo a tady už je finální podoba. A na té mi pomáhala pracovat moje babička, která má Alzheimera, o kterou jsem se staral asi rok a půl, což mi dalo taky obrovskou možnost právě tvořit, takže a bylo to hlavně o trpělivosti, což mi taky pomohlo v
tom jako bylo, v tom jsme se shodli s paní doktorkou, že to babičce pomohlo. Umělec má vždycky nějakou svoji techniku, kterou se proslaví, tak já to mám vlastně tak, že mě baví zkoušet techniky a různé způsoby, jo, takže vlastně furt ještě nemám tu svoji nějakou stálou, že hodně kombinuju a baví mě pořád experimentovat a zkoušet nové věci a předávat ty zkušenosti dál, což mě jako nejvíc úplně může naplňovat, což může být jako pro umělce asi úplně nejvíc pocit, když ty zkušenosti může předávat dál. Tu radost mám z toho, když za mnou přijde někdo, kdo se chce učit malovat nebo té kreativní činnosti a můžu mu předávat ty svoje zkušenosti a zároveň se učím od něho, že vlastně se na to dívá jinak. Já k těm svým žákům přistupuju tak, že vlastně jo, podívej se, tady můžeš něco namalovat a zkus mě překvapit, jo, a ten člověk potom o tom přemýšlí jinak, ne, že musí striktně něco, tak jak to mají třeba na školách, kde opravdu musí vyloženě striktně něco mít a my se tady obohacujeme, já se učím od nich a oni ode mě. Já jim třeba ujednoduším ten průběh té práce, že jim ty kroky jednotlivé ukážu, jak je mají udělat a oni zase během těch jednotlivých kroků přijdou na to, na nějakou svoji vizi nebo něco, jak to udělat a v tomhle jsme otevření a sdílíme to, takže já se vlastně učím od nich a oni ode mě. To malovala moje 12letá studentka za pomocí projektoru vlastně a tam se dá v podstatě použít jakýkoliv motiv, jo, dáme ho do mobilu nebo do počítače, spojíme to s projektorem, tuškou se vykreslí obrysy postavy. A já jsem i potom navrhl, že vlastně nebudeme malovat realisticky, což dělá už dneska kde kdo, ale že opravdu zkusíme něco netradičního nebo nějakou abstrakci lehkou. A tak jsme udělali takové intuitivní čáry vlastně a pak jsem jí zadal, ať vybarvuje dle liposti. Momentálně mám dva lidi. První byl kluk, asi 27letý, což je o pár let mladší než já. A toho vždycky malovalo bavit, tak toho jsem začal tady tak kreativně nabíjet a dávat mu všechny svoje umy. A druhým žákem je 12letá holčička a vlastně teď kvůli posledním restrikcím jsem odmítl dva lidi, protože jsem aj byl nucen přestat s těma hodinama i s těma současnýma žákama. Ale určitě hodlám v tom pokračovat a vytvářet si takovou nějakou kreativní komunitu v podstatě, že to budou taková moje rodinka kreativní, že bych rád s těma lidma měl i takový bližší vztah, jakože to není jenom, že jsem jejich mistr, ani se nepovažuji vlastně za nějakého mistra, já to spíš beru tak, jakože já se učím od nich a oni se učí ode mě, takže v tom je to takové si myslím trošku jiné, ten přístup. A tím pádem je to i takové otevřenější a víc se s těma lidma snažím komunikovat ve smyslu, aby byli víc samostatnější a zkoušeli o tom přemýšlet, jak by to udělali oni, aby jsme se takhle navzájem inspirovali vlastně. Moje tvorba, jak bych ji pojmenoval? No, asi tak, že mě hodně vždycky zajímalo, kam jako lidstvo směřujeme. A tak jsem se jako tak odebíral tou duchovní cestou. A vždycky jsem to chtěl nějakým způsobem i stvárnit umělecky. Takže v hodně těch podobách, co mám na těch, nebo charakteristikách těch děl, jsou ženy, které stělesňují jakoby matku zemi v podstatě. A různé procesy, pocity, jo, to už je potom individuální ohledně těch děl. Určitě mě to trošku zbrzdilo v tom, že jsem vlastně chtěl tady tu prodejnu mít otevřenou, mít tady workshopy. Mám jako vymyšlené programy i pro lidi, že mají možnost se tady během 3 až 4 měsíců, to bude individuální, mám to nastavené na 3 cenové kategorie, že vlastně si vezmu člověka, to řeknu, do parády na pár měsíců a na konci tohoto procesu vlastně si udělá vlastní vernisáž. Že si vlastně tak jako připravím
takového hotového umělce, který potom má možnost i rovnou vystavovat, že budeme dělat obrazy, plastiky a všechno možné, na co přijde. Práci mě to nezbrzdilo, pracuji dál, tvořím a vlastně úplně v tom prvním lockdownu, který byl okolo, tuším, že prosince, jsem vymyslel projekt Obrazy pro duši, který mi vlastně dal úplně ten nový směr a na kterém teď pracuji. Už mám třetího zákazníka, kterýmu vlastně dělám jeho obraz persona, tak je to taková personifikace jeho duše, kdy pracujeme se strachem, pracujeme v naplnění poslání, naplnění nějakých nesplněných snů. Je tam práce jakoby z minulosti, aby si člověk vyřešil, co třeba dlouhou dobu jakoby si nese, tak aby to už jakoby pustil pryč a věnoval se tomu, co je teď a tady, jo, což je asi to nejdůležitější. A určitě jako celkově ta situace s koronou a s covidem pro mě byla spíš, že je to vlastně dobře, že se to děje, že mají možnost lidí do sebe a opravdu zjistit, co je pro ně důležité. Že spousta lidí si uvědomila, že opravdu ani ta práce nenaplňuje a začali dělat to, co je jejich pravým posláním. Takže mě to jako hodně otevřelo oči, že opravdu ta doba, ačkoliv je špatná a pro spoustu lidí je to určitě zlá doba, že nemůžou svoje podnikání rozjet. Jo, určitě mě to mrzí z hlediska těch restaurací a různých lyžařských center a všeho tohodle okolo, tak si myslím, že pro něco to bude i dobré. Jako no. Na obraz pro duši. Pro duši, a tady je hlavní jakože důležitá věc, že se pracuje opravdu s tím vnitřním strachem. Jo, s tím člověkem proberu celý jeho život, všechny jeho aspekty od začátku až do nynějška v podstatě a co bych chtěl dělat v budoucnosti. Je to taková svým způsobem art terapie, že vlastně ten člověk mi sdělí hodně ze svého života a já mu to v takové surrealistické podobě dám na to plátno a člověk má potom možnost s tím pracovat ve stylu různých denních rituálů, meditací. Může se pomocí toho obrazu i léčit například. Jo, má to takové nezměrné možnosti, až bych řekl, že to má takovou přidanou hodnotu. Ten obraz prodávám za 15 tisíc, ale řekl jsem si, že ten člověk potom, až nabíde jistých vědomostí a ten obraz mu přinese nějaké blaho do života, radost, tak mě může potom ještě jednou ohodnotit. Takže to má takovou přidanou hodnotu v tomto vlastně. I pro mě, i pro toho člověka, protože má možnost potom do budoucna mě sdělovat a vlastně s těma člověkama, s těma lidma budu v kontaktu a až jich bude 42, tak chci o nich napsat knihu, kde bude i zpětná vazba vlastně těch lidí všech. A mým velkým snem je to rozšířit po celém světě, takže ta kniha bude v angličtině, i v češtině samozřejmě, a potom bych rád takhle dělal obrazy pro duši po celém světě. Tady vlastně máme ten strach zobrazený v této cestě, v tom čtyřlístku, on to má vlastně několik podob. Osoba táhnoucí takovou tu bričku z přežení, místo koně je vlastně ten člověk, má v ruce trojzubec. Vlastně návod pro ty, co ještě ten obraz nemají, návod, jak s tím obrazem pracovat, jak přetvářím vlastně ty struktury nefunkční na funkční, tím, že změním třeba na šachovnici barevné políčko z černé na červenou, nebo jo, takové maličkosti, kterýma já vlastně vytvářím nové jakoby takové systémy, které fungují v mém světě. Takže vlastně tímhle vlastně přetvářím tu realitu na jinou, která může fungovat, že to je jenom v nastavení mysli a že opravdu ten člověk, když chce, tak může všechno změnit a nemusí to ani dlouho trvat. Stačí, když začne s malými krůčky a postupně se k tomu vypracuje, těm větším krůčkům. Ta šachovnice znázorňuje hrací pole, nebo tak jako známe, akorát je pro mě přeměněné, takže vlastně tady bude ještě jedna malá šachovnice, takže takový jakoby malý svět ve světě, že nemusí být všechno tak, jak to na první pohled známe, nebo jak to vnímáme, a já právě takhle přetvářím ty věci, že
měním to hrací pole, že měním ty políčka, takhle vlastně přetvářím tu realitu nebo ty skutečnosti, jak je známe, na jiné. Vlastně tak přetvářím nefunkční struktury na funkční. Ten obraz pro duši je vlastně dost individuální, ale standard mám metr na metr, je to velký obraz, aby ten člověk opravdu tam měl všechny ty svoje archetypy, čísla, barvy, které jsou v různých podobách navíc. Jo, když má třeba někdo nějaké oblíbené čísla, tak se snažím ne v číslicích u někoho, kdo má rád čísla, tak mu tam dám čísla, že to bude hodně opravdu individuální práce taková, takže i to plátno potom přizpůsobím tomu klientovi dle jeho interiéru nebo jaké má možnosti zrovna, takže to se dá jako vždycky všechno domluvit. Já bych teď řekla na první pohled, když už se bavíme o tom, že ten obraz má fungovat jako ateterapie, že jste vlastně v jednom obrazu schopen řešit asi více problémů toho člověka, že to není jenom výhradně jeden problém, ale tady vidíme těch problémů asi víc, takže asi nějaké břímě života, strach z cestování nebo řízení, nebo co tam bylo? Aut, cest. Z velkých dálnic, v podstatě to je vlastně to je ta cesta, ta velká smyčka na dálnici. Já jsem s ní udělal 4 lístek a zasadil jsem ho do středu, kde je několik různých paralelních světů ještě s různými planetami. Je tady maják, je tady delfín, který přeskakuje snadně nějakou další cestu. Jsou tady hory. Jo, budou tam ještě různé archetypy a symboly, které vlastně tomu člověku budou pomáhat v překonávání překážek v jeho životě. Ono to v podstatě ke mně všechno přichází tak samo, že já vlastně ty lidi ani nemusím vyhledávat. Oni ke mně, já si je přitáhnu tím, že jsem ten projekt začal, nikdo o něm nevěděl, šla tady vlastně moje druhá klientka, moje první klientka byla moje sestra, která chtěla být úplně první, když jsem jí sdělil můj úžasný nápad. Tak chtěla být první, tak jí jsem udělal tedy ten první a nikdo v té době, možná jenom nejbližší okruh přátel a ti nejbližší o tom věděli. A pak tady náhodně šla okolo paní a zaklepala, že je zvědavá, co se tady děje a sdělil jsem jí, co dělám a ona automaticky hned chtěla ten obraz pro duši. Takže ta byla druhá a na tom teď pracuji, já to mám teď trošku přehozené, že vlastně ten mám tady, on je vlastně teď konc bude třetí. A druhý obraz je ve Zlíně u paní a to je od jedné známé kamarádka, která tady přijela na návštěvu a ta ho taky chtěla. Takže je to takové, že vlastně ani nemusím ty lidi nikde nahánět a vesmír mě sem nějak vždycky přitáhne. A teď mě ještě řekněte, že to je ještě ve fázi rozpracování. Mm-hmm. Ten člověk v průběhu zpracování toho obrazu za vámi dochází a něco ještě konzultujete? Nebo jste od něj vlastně nasáhl ty informace a problémy a to, co chce tím obrazem řešit a už je to pro vás vlastně strop a vy to teď nějakým způsobem zpracujete a dáte mu hotové dílo? Je to individuální. Když ten člověk přijde, já se tomu nebráním, může ho vidět a nějak mi to nevadí, nějak mě to... Nerozhodí vás to? Nerozhodí mě to. A ono je zajímavé v tom, že ten obraz vlastně na všechny působí zpočátku, že se jim něco nezdá, že se jim nelíbí. A to je vlastně to, co ten obraz má. On má provokovat tu duši k akci, k interakci. Takže vlastně, i když tady přišla ta zákaznice a říká, no ale mně se ten obraz nějak nezdá. A já říkám, to je dobře, to je správně, protože on vlastně, toto je ten proces prvopočáteční, kdy opravdu ten obraz s vámi už hned pracuje. A to, že se vám, on se tomu člověku nemá líbit, ten člověk s ním má právě přijít do té konfrontace, do té práce s tou duší. Takže to je vlastně takový jeho úkol, že tam je spousta těch věcí a ne všechny vypadají oku nějak vábivě nebo jo, že to je právě, to je ten jeho úděl. A to je můj úděl těm lidem způsobit tu provokaci duše. Převážně pracuji s akrylovými barvama. Dříve jsem, když jsem začínal, tak jsem dělal s olejovkama, s temperkama, se vším, co mi padlo do ruk. Ty spreje, ty jsou taky akrylové. Pak dělám i plastiky vlastně.
ty používám, na plastiky používám hodně látky, nebo i třeba papír a tak všechno možné, takový materiál, co se dá použít, kůru, že těch materiálů je tolik, že si teď ani nespomenu, a náplň těch plastik je vlastně montážní pěna třeba, kterou pak separuju těma látkama. Asi mi nedělá žádná barva problém, že mám tak jako, mám rád, když jsou kvalitní, což poznám většinou, že takhle jako se vezmu na ruku a když s ní tak trošku šmrdolím, tak zjistím, že rychle uschne, tak většinou není kvalitní, ale když je dlouho vlhká, tak jsou kvalitnější. A objednávám barvy z Holandska, anebo kupuju tady od místních prodejců, když zrovna žádné nemám, tak se snažím vyhledávat nějakou střední kvalitu. Můžou to být lidi třeba stojící, ono už tak vypadá, že takové hlavičky. Ale roušky nemají, jo? Nemají rozestupy. Roušky nemají. Možná ty rozestupy takové malinké. Já se nebráním ničemu, určitě rád použiju všechno, co se dá nějak využít, co už by někdo vyhodil. Baví mě dávat takový druhý život, nový život věcem, které třeba už nikdo nepotřebuje. Což určitě jako souvisí s tím, kterým směrem se odebírám a mám rád vlastně takové udržitelné jako věci, takže třídím odpad a jakože jsem takový trošku ekolog, což bych rád vyzdvihl. A určitě rád renovuju staré věci, mám tady i truhly, jo, které chci zrenovovat, nebo truhličky, staré rámy používám, tady staré vlastně staré džíny, které by se vyhodily, tak je z toho krásný povlečení na gauč, že jo, takový. Takže určitě spousta takových materiálů, které se dají použít, tak určitě i ty trubky, které jsou po strýcovi, které už asi nebyly úplně funkční, tak jsem je použil tady. Tady mám třeba jednu truhlu, kterou chci tak ještě zrenovovat trošku. Tu jsem zachránil z jednoho starého statku. Tak krásná i pak. A tady mám svoje biotopy. Tam mám různé semínka, tady mám zrovna pouštní růži. Desert Rose. A tady ta. To je ta na středu, že? Ta tučí. Jo. Tak to je nesmrtelná růže, prosím. To je ta, co hodí do vody a potom... Aha. A teďkonc je v takové nějaké odpočívací fázi. Jsme ji měli ve vodě a teď musí 14 dní být zase na suchu. Na stěně malby mě moc baví a je to takový jako vedlejší projekt vlastně, že pokud opravdu nechce někdo vyloženě plátno, tak mu můžu na stěnu, nejlépe v jeho vlastním domě, ať s tím potom nemá problémy, takže dělám i na stěně malby, pomáhám si projektorem, že cokoliv, co si člověk vymyslí, tak mu můžu ještě zkombinovat, různě graficky zpracovat a dát do toho ještě potom takové to svoje abstraktní kouzlo a dodělat to nějak jakože po svém. Nejlépe, když mi dá ten člověk volnou ruku a pak se nestačí divit. Já tady vlastně budu dělat nějakou mandalu harmonizační. Ještě jsem si nevybral přesně jakou. Jo. A buď to bude takhle přes roh, nebo bude na střed, ještě nevím. No, většinou to jsou tak 5x3 metry třeba. Větší jsem zatím nedělal, já dřív třeba ty grafity, tak to byly větší plochy, ale i teď se dají dělat ty velké plochy, že nemám problém opravdu s žádným projektem. To je taková raritka, to mě prosím vás tady přišel jednou takhle nějaký kolem jdoucí a zajímalo ho, co se tady děje a říkal, no tak se pojďte podívat, jo, a vlastně nejvíc z celé materiálu ateliéru ho zaujal tento obraz, který je na kartonu.
říká, se optá, říká, no a kolik byste za něho dal, no, že normálně takového prostě tak 50 tisíc, jakože 50 tisíc by za něho dal, kdyby nebyl na tom kartonu. A říkám, no to je super, no to je super, to jsme tady malovali s dětma od mojí bývalé přítelkyně. A vlastně to bylo fajn, no, takže mě to jako potěšilo, že i taková čmáranice může mít někdy hodnotu, kolikrát člověk říká, že jako OK, jo, stráví na tom člověk 10 minut, si tam děcka hrajou a... Taková událost, že jsme seděli takhle v hospodě s kamarádem a přišel kamarád, který se vrátil po dlouhé době z Austrálie a tam probíhá už několik desítek let akce Sculptures on the Beach, kterou vlastně vymyslel český rodák. A tím se inspiroval můj kamarád Petr Býma, který takhle za mnou přišel a říká, poslyš Adam, mohli bychom tady udělat, jo, taky něco takového, sochy u lesa nebo něco takového, víš, teď když je ten covid, takže to tady trošku oživíme. My jsme vždycky chtěli skloubit umění, Hoclavice a trošku takový výlet pro Hoclaviany. Takže těm, kterým by se náhodou nelíbilo, tak to tady vypadá, nebo to umění, tak si přijdou do lesa, dej si špekáček a pivo, podívej se na Hoclavice, nalej jsou horu a je jim dobře. Jo? Aby toho umění zase nebylo na určité lidi dost. Ten primární cíl byl vytáhnout lidi, kteří by do galerie nikdy nešli, tak by přišli tady a oni opravdu chodí. Máme tady dřevěné sochy, je tady umělecké kovářství a jsou tady obrazy, plastiky, grafiky. Pronajali jsme si od vlastníků stodolu, což je stodola, která je vlastně jednou z prvních budov v Hoclavicích, kde jsme měli takovou malou základnu, kde byly vlastně obrazy ve stodole a potom v alejích stromů až po Fojtu v les vedly ty sochy, a které byly různě rozesazené takhle v přírodě mezi stromama a bylo to super. My jsme bez očekávání tak nějak nepočítali ani s tolika lidma a opravdu nás to všechny mile překvapilo. Jsme se rozhodli, že budeme pokračovat v této tradici a pokud bude zájem i v jiných okolních vesnicích, že jim pomůžeme s tímto projektem. Dali jsme příležitost všem umělcům nebo i takhle lidem, že můžou vystavit svoje díla, to, co vytvářejí, aby ukázali světu. Je tady umění, pěkná příroda a Hoslavice. A ten duch Hoslavic tady byl vždycky hodně kulturní. Třeba mám největší radost z toho, že přišli normální lidi, kteří by normálně do galerie nepřišli, prošli se do toho lesa, i lidi, kteří by nikdy do lesa neprošli, dali si tam ten špekáček, to pivo a podívali se na něco hezkého. Ta ambice není větší. Vytáhnout lidi ven. Nás překvapilo spousta lidí, o kterých jsme vlastně do té doby ani nevěděli, že něco tvoří, tak najednou začaly se tam zástupy scházet s dílama ze školy, ze základních škol, tam donesli ogaři a dcerky nějaké svoje dílka, takže to bylo opravdu fajn. A bylo tam spousta zajímavých děl, které nás všechny překvapily a do poslední chvíle jsme vlastně ještě aranžovali a instalovali obrazy. Příští rok to máme v úmyslu udělat tak, že to musíme stopnout, protože my už jsme měli rozjíždět tu akci a furt někdo něco nosil, ale bylo to super, takže jsme nakonec všechno umístili někam, aby se nezdálo, že jsme jako někoho chtěli odstrčit bokem, což určitě nebyl záměr a chtěli jsme, aby tam byli všichni rovnocení. Já, protože jsem nikdy vlastně nestudoval umění, takže úplně ty období úplně neznám, ale mým oblíbeným umělcem byl třeba Leonardo da Vinci, který měl i ty vynálezy vlastně. A určitě Salvador Dali taky, tou surrealistickou tvorbou, to mě hodně oslovilo a tou se vlastně teď v poslední době inspiruji. A z těch českých to byl třeba František Kupka a Alfons Mucha. František Kupka zejména díky té tvorbě z posledních let svého života, kdy tvořil ty abstraktní obrazce a geometrické různé, nebo i přírodní nějaké, jak se to nazývá? Scenérie. No. A Alfons Mucha, ženy, jo, takže to byl taky takový můj idol, nebo měl jsem rád jeho tvorbu, že maloval ty ženy čtveroročního období, si vzpomenu. Kamarádku, která nechtěla být vidět, tak si dala takhle ruku, no a
takhle to dopadlo, úplně se mi potom taky na tom nějak nechtělo pracovat, už tady leží dlouho, takže ještě se do toho musím nějak odhodlat a pustit potom. Tak na té ledobě je určitě pozitivní to, že mají lidi možnost se buď to zblížit se svýma rodinama, což si myslím, že opravdu teď ti lidi tráví opravdu víc času se svojí rodinou, protože musí být všichni zavření doma, takže najednou i ty rodiče asi si dovedu představit, že zažívají trošku takovou, jak to říct, oblevu v těch rodinných stazích, když opravdu s těma dětma tráví většinu času, což si myslím, že je fajn. A na jednu stranu i to může být deprimující. Ale já děti nemám, takže úplně nevím, no, takže to je jenom taková jako hypotéza moje. Ale pro mě to bylo určitě super v tom, že jsem měl možnost jít víc do sebe. Já jsem navíc přestal pít alkohol, přestal jsem kouřit, což je pro mě jako velké pozitivum. A tak nějak jsem měl možnost být víc v klidu. No? To si myslím, že i pro hodně lidí bylo taky osvobozující, že najednou zjistili, že dokážou jít víc do sebe a poznat víc sami sebe. Jsou tady různé kameny, jo, takže je tam spousta věcí, se kterýma potom ten člověk může pracovat. A určitě se může hodně inspirovat, takže si myslím, že ten člověk potom se mi ozve, jak to na něj zapůsobilo a já to použiju právě potom do té knihy. Určitě ta doba nahrává tomu, aby se lidi víc věnovali těm koníčkům, na které neměli čas a dělali kreativní věci. Jo, takže to mě taky jako napadlo v těch chvílích, když to bylo zakázáno, tak jsem si tady vzal skupinku lidí a prostě ať se uvolní, udělali jsme si art terapii, úplně takovou atmosféru přátelskou, jo, pustili si hudbu a bylo to super. Takže si myslím, že i spousta lidí takhle řeší různě, co dělat v tom volném čase, když nemůžou nikam vlastně jít, mají to i omezené časově, takže pro ně je fajn takhle něco vytvářet. Ten majitel si ho může otáčet, pokud není podepsaný někde, tak si ho může rovnou otáčet, jak chce, jak mu to vyhovuje. U tady toho by možná bylo fajn ho mít možná takhle. Je to určitě o takovém nějakém přizpůsobivosti a nastavení mysli, že opravdu člověk si myslí, že je to na hraně, jak říkáte, a že nemusí být úplně lehké se tím uživit, ale já věřím v to, že každé zboží má svého kupce. A tak nějak tady v tomto duchu už žiju nějakou dobu a vytvářím různé takové inspirativní videa, kdy vlastně tvořím a spousta těchto lidí mě může vidět třeba i na Instagramu nebo na Facebooku a už mě kontaktujou, jo? Takže já mám hodně široké takové široké výhledy, obzory. Spolupracuju ještě ve Španělsku dlouhodobě s jednou architektkou, která mi vždycky pošle peníze, jak se projde nějaké obrazy a já, když mám možnost, tak zajedu do Španělska nebo zaletím, udělám jí obrazy, dám je do prodejny a ona mě potom zpětně posílá peníze. A tak toto mám i s mnoha prodejnami po České republice. Různé místa, které by byly tmavší, tak se mi poradil, že jo, tam to můžu dělat tmavší. Samozřejmě tento obraz ještě není hotov, máme to rozděleného víc. A já vždycky říkám, jo, jak máš náladu, necítíš se na to, budeme dělat něco jiného. Jo, je to o tom, že prostě nebudeme dělat něco, co se nám nechce dělat a k čemu máme odpor, když chceme dělat něco jiného a máme chuť úplně na něco jiného. Takže v tomto je to takové super a otevřené, že neděláme něco z donucení. Často se mi stane, že tady občas někdo přijde a lidi přeci jenom díky těm restrikcím jsou takový ostýchaví někam zajít, ale lidi místní okolní, co tady jdou okolo, tak se zastaví a třeba mě pochválí, nebo když se tady někdo zastaví, tak se dívá zvenku, tak za ním jdu ven, jestli se chce podívat dovnitř, že jako se nemusí bát. A jako najdou se lidi, co se jim to líbí a samozřejmě tisíc lidí, tisíc chutí, takže každý si, já věřím tomu, že si každý najde to své v tom mém umění, že mám opravdu tak pestré kombinace technik a všeho možného, že každý nakonec si najde to své a že je to vlastně takové, že ani nepotřebuji, aby se to všem líbilo, ale aby si našel každý to své, co mu vyhovuje. Je to vlastně odřezek tohoto parapetu,
Já jsem tady dělal takové dřevěné parapety, aby to vypadalo víc tak jako živěc, a toto je pravděpodobně kus něho, že to jsem odřezal a dále se to využilo, nebudem to vyhazovat, že jo, se dá využít krásně. Vymýšlím vždycky takové nějaké spontánní nápady, noční vyšlapy, někde se sebrat, odjet pryč někam a určitě je to taková nějaká věc, která mě vždycky lákala a je to takové, si myslím, hodně už probírané v dnešní době téma, že co vlastně se děje tady, určitě to všichni nějak jako tak vnímáme, že jsme se tady neocitli jen tak pro nic za nic a že tady máme nějaký úkol a to mě vždycky jako hnalo jakoby tomu být ještě lepším člověkem a jít do sebe, abych byl vlastně svým lepším já. A to jsou tuším pocity nějaké, jo, pocity. Akorát už si nespomínám jaké, ale jsou to prostě pocity. Tady je rozdělaný obraz očí, jo. Tam ještě hodně práce. Teďkon směřuju hlavně ke knize Obrazy pro duši, to je takový můj velký sen a cíl a tím, že už mám vlastně 3 ty obrazy, tak už se ty krůčky pomalu skládají a myslím si, že to je takové moje poslání vlastně pomáhat těm lidem v jejich vlastním vzestupu.